Tak kamarádi, přátelé, já vás tímto vítám u mého nového videa. A dneska po opravě mikrofonu a všech propriet a tak dále, co jsem byl nucen udělat, to vám budu povídat za chviličku, tak se chci jet zkouknout na Orlík, protože ho upouštili a měli by tam být vidění nějaký ty zatopené stavby a tak dále, takže něco vymyslíme a něco se koukneme. Jinak dostala se mi do ruky tamhle Insta 360. Takže ji trošku otestujeme. Myslím si, že je to úplně nový rozměr natáčení videí. Jenom se člověk musí za prvý teda přestat koukat po té kameře. Druhá, která tomu musíte dost věřit, protože mám k tomu teda u Lanzy držák kraba, ale samozřejmě to není záruka toho, že to nespadne. Teď ještě ten protivítr, takže to bude taky zajímavý. No, pojedeme na kuchačku, tak uvidíme. No, každopádně teda, my jsme přijeli z dovolený ze Slovenska a já jsem zjistil, že jak prostě předávám jenom karty, mám asi 10 128GB karet a předávám jenom kartu za kartou, prostě když se to naplní. A přijeli jsme a tak já jsem šel stahovat materiál natočený, že jo, do počítače a ihle zjistil jsem, že když jsme přijížděli na nádraží do Prahy, tak mi přestal fungovat mikrofon, nebo začal zlobit teda, on občas fungoval, občas ne, spíš teda v 80 případech ne, ve zbytku tak nějak trochu fungoval, no. Že jsem byl nucený teda vám to postprodukci nějakým stylem dohrát, donamluvit přes externí mikrofon, což teda přiznám se, mně se to nelíbí, není mi to úplně příjemné, ale nedá se svítit, no, tak já doufám, že to, wow, já doufám, že to pochopíte, tímto se ještě jednou omlouvám všem, kteří na ty videa budou koukat, ale prostě přišlo mi jako vyhodit 4 nebo 5 dní materiálu, mi přišlo opravdu zíralost, nebo jak bych to řekl, prostě, jo, a hodit tam jenom jako podklad nějakou písničku, což jsem teda ve většině případů taky dělal, ale není to ono, že jo, co si budem povídat. Jinak byl bych rád, kdo mají teda Instu, aby mi dali do komentářů, kam ji na motorce umístí, protože já, co jsem koukal, tak jsem nějak nenašel úplně, já vím, že točí všechno, nebo měla by točit všechno, ale nechce se mi, jako líbila by se mi vzadu nade mnou nad kufrem, jenže tam prostě nějak, prostě tomu nějak nevěřím, no. Tady mám na očích, takže kdyby náhodou, nevím, co bych dělal, kdyby náhodou, myslím si, že asi nic, protože to je tak se akorát tak rozbít hubu, kdybyste s tím chtěli něco náhodou teda dělat. Nevím, ten krab teda se udrží i vzadu, já jsem to na to koukal, to se já tady zkusím zastavit u kluků Sulánu. Zkusíme to přendat do zádu na chvilku, co to bude dělat, jo. Tak, pokus číslo 2. Insta za mnou a Instu nevidím, takže tyčka tam je, tady vůbec nevidím.
Takže jsem byl nucený vám to prostě dohrávat na externí mikrofon, což není ono, tímto se vám omlouvám, ale prostě bylo mi líto to vyhodit, prostě ten materiál. No jinak teda ještě ke všemu tomu, tak jsme si přivezli z Polska nebo ze Slovenska, tak jsme si přivezli nějaký chřipečkový moribundus, takže to proběhlo okolo všech nás, nebo ne okolo, ale odsrali jsme to s panou parádou. A jinak dovolená se povedla, myslím si, že jsme si to užili, až na tu nemoc teda. Jinak já vám teďkon povím, vlastně z jakého důvodu jsme volili autovlak, proč vlastně to dopadlo, jak dopadlo. My ne děti, bylo nebylo, přijeli jsme na nádraží do Prahy, tam nám pán říká, máte ještě spoustu času. Já říkám, jak je to možné, vlakuje se v 7:30. Říká, no to sice ano, ale ten vlak z Popradu do Prahy, který tady měl být ráno v 6:30, tak tady ještě není. Takže OK, dobrý, České dráhy zpoždění, vole, 12 hodin. Říká, pěkně to začíná, dobrý. Tak jo, nakonec teda během 3/4 hodiny se vlak objevil, oni ho vyprázdnili, začali nakládat nás. My jsme přikurtovali motorky, jinak motorku vlastně najedete si s ní sám a sám si ji taky zakurtujete. A za všechno si samozřejmě ručíte. Pak jsme se teda přesunuli do vagónu, já jsem měl 654, Marek měl 655 asi, nebo 695, já nevím, jak to tam bylo přesně, což je nepodstatný. Takže Marek krásně vychlazený, klimatizovaný vagón, já jsem vlez do svého vagónu, tam bylo 45 stupňů. Takže jsme jako šli za tím, co nás měl na starosti v tom kupičku, říká, že teda nestihli připravit vůbec vlak, že aby nebylo další zpoždění, takže nemají snídaně, nemají prostě jídlo, nemají pití, nemají nic. A bohužel našemu vagónu nefunguje klimatizace. Což bylo teda epesní úplně, opravdu. Takže jsem jel s otevřeným okýnkem, tím malým 10-centimetrovým nastevřeným okýnkem. Nespal jsem celou noc, můžu vám říct každou stanici, každý hlášení, který bylo. Protože za prvý furt myslíte na to, co se děje vzadu za váma s motorkou. Další věc je ta, že v tom vlaku teda, tak jsem si připlácel 250 Kč za lůžko deluxe. To znamená, že máte vlastní záchod a vlastní sprchu. Nicméně, takže horko jako svíň, že jo, tak říkám, jenáne ty vole, pojď se svlažit do sprchy. Už jste se někdo sprchoval v plastové trubce? Tak přesně vypadá sprcha v tom autovlaku. Leč teda další problém ten, že nefungoval ta termostatická hlavice, takže tekla akorát vařící voda. Takže jsem ze sprchy vylez spocenej. Šel jsem teda potupně si lehnout, no. Na chvilku jsem teda zaskočil za Markem a za Evinou vedle do vagónu se trošku ochladit, protože těm tam jela klimoška teda jako, že by mohli rozdávat. Myslím si, že mimo jiné taky to byl ten důvod, proč to Marka složilo. No, takže jako zážitek jízda vlakem na Slovensko. Byl to poprvé a myslím si, že to bylo nadlouho naposled. I když zase na druhou stranu bavil jsem se tam s rodinou. A ta teda říkala, že už tam jezdí asi 5 let, každý měsíc prostě. Z Prahy do Popradu a zpátky, nevím proč, to je jejich věc. A pospícháš, Pražáku, pospícháš.
z Prahy do Popradu a že tohle, co se stalo dneska, se stalo poprvé. Takže pokud byste někdo chtěl zažít nezapomenutelnou dovolenou, tak když jedu já, tak se všechno sere. Tak neváhejte se na mě obrátit. Jsem jak temný rytíř, vole, který jede se svým kopím napíchnout někoho. No. To je kráso. To asi nebude úplně ta pravá poloha. Ale ne, ty vole. Já nechci mít motorku. Tak si nevybíjí takový debilní cíle, já vím, no, no co. Prohče dva dny, vole, a ty si jedeš do lesa, no tak jako co chceš. O, to je lidí? To je lidí, Četře? Četře, to je lidí tady? Camping turist, no jasný, pohodinda. No takhle, když tak můžu říct, že dělám pro Google. A že dělám ty terénní úpravy. Nebo opakovací fotky, nebo jak se to říká, že. Kam pa až se dostanu, ty vole, když pojedu. Tak přátelé, kamarádi. Žákovský most. Dáme. Odhalený jedno obloukový kamenný most. Zde. A my teda tady odsaď letíme, než to začnou napouštět. A než se to s náma sesune. Moji milí zlatí, takže já tohle video asi vydám před dovolenou na Slovensku, mezi vlastně dovolenou v Čechách a dovolenou na Slovensku. Tak ho tam prostě vmačknu, abyste věděli, že taky žiju. A nejenom, že vydávám videa jednou teda za 14 dní, bohužel, ale častěji mi to prostě harmonogram nedovolí. Určitě teda, ještě jednou se omlouvám za kvalitu zvuku v následujících videích, budou tuším 4 nebo 5, já teď nevím, snad to přežijete. Kdyby ne, tak mě prostě vypískejte, já to nějak přežiju. A budu rád, když mi zachováte přízeň a pokud vám to čas dovolí, tak poprosím o odběr a like. Takže jo, kamarádičkové, mějte se fanfárově. Mějte se fanfárově a u příštího videa na viděnou a naslyšenou. Ahoj.